carry me for fun in my buggy. Come along, let's go for the Halloween. See the birds around, they're all looking. Wonder if they like to come for a ride. I'll bet you anything. Now shake with me, there'll be no trouble. Troubles around, bet you'll never ever get away. Never ever get away. Ahoj, takže je tady první díl povídání o naší cestě, kudy jsme jeli těch prvních pár dnů, co jsme zažili a tak. Je to část z domova do Osla a prvních pár dnů v Oslu. Tak je 23:18 a vyrážíme směr Kařez. Může někdo udělat deře? Doplníme vzduch do pneumatik Já to můžeš udělat deře. a vyrážíme za polární září. Čau, čau. Na konci tohohle videa si ještě popovídáme o plynu, o plynových bombách v Norsku a co jsme cestou s nima zažili. Začali jsme tím, že jsme si koupili špatnou tu plynovou bombu, takže jsme se trochu poučili, ale aspoň teď už víme, jak to funguje. Vyrazili jsme z domova, z Rokycan a dojeli jsme první noc k Magdeburgu. Tam jsme spali na parkovišti u obchoďáku Elbe Park. Byl tam ne štelplác, ale na parkovišti vyhrazené místo pro obytňáky. Bylo to v pohodě, bylo to téměř prázdný, jenom pár jiných obytňáků, nějaký kamion, takže klídeček. Ráno tam začalo být trochu rušno, ale tohle bylo na kraji takového velkého parkoviště, takže nic zvláštního. Z Magdeburgu jsme vyrazili směr Dánsko, tam jsme víceméně náhodou cestou narazili na Snowdom v Bispingenu. Je to u dálnice umělá sjezdovka, je tam u toho suprový hřiště a velikánský parkoviště, kde stály obytňáky, nevím, jak by to tam bylo s přespáváním, ale na oběd to bylo super, děti si tam pohrály, dá se jít dovnitř, tam je nějaký takovej stylový obchůdek a restaurace a dá se jít podívat i na tu sjezdovku, na takový ochos, takže moc pěkný a docela jako pěkná zastávka. Děti se vyblbly, uvařili jsme jídlo a ještě takovej jako drobnej zážitek. Jeli jsme teda směrem na Dánsko, ale pořád jsme nebyli rozmyšlený, jestli pojedeme až na sever Dánska a pojedeme trajektem do Norska, a nebo jestli pojedeme přes Oresundský most, přes Dánsko, přes ty ostrovy do Malmö. Nakonec jsme se rozhodli pro mosty, protože lodí v Norsku pojedeme určitě víckrát nějakou ferry. Ještě potom ke konci cesty jsme měli jet z Helsinek do Tallinnu lodí, takže jsme loď oželili a jeli jsme přes mosty, aby jsme si je prohlídli. Takže jsme už na jihu Dánska zabočili na východ a první noc jsme strávili vlastně pod prvním tady z těch mostů, Eristu, v takovém přístavu starším, zrušeným, kde byl zase štelplác zadarmo, respektive štelplác, no místo, kde se dá s obytňákem. Bylo to zadarmo, nebylo tam žádný vybavení, ale byl tam moc pěkný výhled na ten most. Bylo tam několik obytňáků, my jsme tam přijeli v sobotu večer, takže tam postávali ještě nějaký místní v autech, nějaká umladina, ale nic zvláštního se tam nedělo, takže pohodová noc. U toho stání byly takový dva veliký plynojemy, nepodařilo se nám zjistit, na co by tak mohly být. Jestli tam někdo jel, zjišťoval to, určitě nám napište, mě to celkem zajímá. Předpokládám, že spíš na nějaký plyn, protože byly vystavěný do vejšky, řekl bych, že třeba nafta pro lodě nebo tak by jim v tom takhle asi nedržela. Takže to je taková zajímavost. Z Erista, z toho vstání jsme vyrazili teda po mostech směr Malmö, projeli jsme, zaplatili jsme mýto. Nehledal jsem žádnou elektronickou cestu, prostě jsme tam normálně zaplatili v bráně mýtný a jeli jsme do Malmö a na sever švédském, protože
Takový první velký cíl bylo Oslo. A vyjíždíme do Švýcarska. Teda Švýcarska, do Švédska. Z Malmö jsme vyrazili na sever a našli jsme si štelplác s vybavením v Maríně u městečka Haverdal. Byla taková malá vesnice. Tam, když jsme přijeli, zjistili jsme, že jsme si měli udělat nějakou online rezervaci na stránkách, nicméně fyzicky tam bylo plno, takže tam jsme se bohužel museli otočit. Nicméně dali jsme si tam jídlo, prošli jsme se v přístavu, děti si okoupali nožičky, koukalo tam, takže to bylo takový první trochu setkání s mořem na té dovolený. Ještě jsme si tam pokecali s jedním pánem, ten se divil, že chceme jet až na sever Norska a přál nám hodně štěstí, takže jsme vyrazili dál, už myslím za tmy. Z toho obsazeného stání v Haverdalu jsme vyrazili ještě dál na severu, jeli jsme asi 60 km a dojeli jsme do Varbergu a tam bylo moc pěkný stání zase v Maríně. Tam jsme přijeli kolem půlnoci, ale bylo tam automat na placení, dostali jsme kód, otevřeli jsme si s ním bránu a tam bylo pěkný parkoviště. V té Maríně byly tak jako zaparkovaný vytažený lodě, část z nich vypadala, že to opravujou, část byla ve vodě, nicméně bylo tam suprový zázemí, myčka, sušička zadarmo, všechno tam fungovalo, takže paráda. Tam jsme byli asi 2 dny, v tom Varbergu, to je docela pěkný město, měli tam krásné hřiště přímo v centru, takže tam se děti vyblbly. Byla tam městská pláž, tam potom druhý den, když já jsem pracoval, jela Lucka s dětma se vykoupat. Bylo to přímo ve městě, tak bylo to na koupání, ale žádná veliká paráda, nicméně dali se tam potom aspoň opláknout nohy, měli tam u toho záchody takovou koupelnu, takže to bylo dobrý.
Ale teď uvidíte mámu, jak nakopne Racka. Po hřišti a procházce jsme se jeli podívat k majáku, tam se přejelo celé město a u takového velkého hotelu se prošlo po takových cestičkách a byl tam jako maják a taková kamenná vyhlídka na vodu. My už jsme tam byli skoro za tmy, děti se už trochu bály, ale byly tam vidět hezký červánky. Cestou k tomu hotelu jsme narazili na nějaký objížďky a objeli jsme asi půlku toho města. Naštěstí jsme teda jeli bez karavanu samozřejmě, ale i tak to bylo docela dobrodružné. Nakonec jsme se tam dostali. Varberg v nás teda nechal celkem příjemný pocity. Vyrazili jsme dál směr Oslo. Jednu noc jsme strávili u takového hezkého kostelíka a hřbitova, kde na Park for Night jsem našel, že se tam může stát a že tam s tím nemají problém, že někoho dokonce přišel pán tam správce z toho kostela, že je přišel pozdravit a nabídnout jim snídani. To se nám teda nestalo, ale v pohodě jsme tam přespali, já jsem tam potom druhý den pracoval. Lucka s dětma se šli projít, takže paráda. K tomu kostelíku jsme přijeli už za tmy, takže jsme zase trochu nevěděli, jak to tam bude přes den vypadat, ale bylo to v pohodě. Evidentně jsme tam nikomu nepřekáželi a byl tam minimální provoz. Fungovaly tam data, to je důležitý, protože jak pracuju vzdáleně, potřebuju, aby fungovaly data, no a děti se bez toho taky neobejdou, když nejsou někde na procházce, tak prostě jsou pořád na telefonech, koukají na videa a tak, takže to je vždycky podmínka, aby jsme se vešli na stání a aby tam fungovaly data, takže to jsme museli řešit. Jinak všechny ty místa, o kterých mluvím, tak se budu snažit spát dolů do popisu. Můžete se potom podívat, asi tam budu většinou dávat odkazy na Park for Night, takže to tam můžete zkouknout, kudy jsme jeli. Od kostelíka, od hřbitova jsme odpoledne vyrazili dál směrem do Osla a přejeli jsme do Norska. V Norsku jsme našli u nějakého prodejce karavanů takovou servisní stanici, takže jsme vylili záchody, doplnili vodu, vylili šedou vodu, co jsme si prostě tam na tom stání u toho kostelíka všechno naplnili, tak jsme vylili, doplnili. Měli tam automat na bomby a právě jsme si tam v tom automatu koupili bombu, moc jsme ji neprohlíželi, vzali jsme tu kompozitovou, hodil jsem ji do auta a jeli jsme. A co na ní bylo špatně, si povíme za chvíli. To servisní místo bylo, jak jsem říkal, u nějakého prodejce obytňáků a vybavení. Nicméně my jsme tam byli zase odpoledne k večeru, takže už tam bylo zavřeno, ale ten areál byl otevřený, takže tam byli jenom ten servis. Jinak to bylo zadarmo. V Norsku je spoustu míst, kde prostě voda, vylejvání odpadu, všechno zadarmo. Jsou tam na to zařízený, je to super. Potom už jsme konečně dorazili do Osla. V Oslu jsem našel stání zase jako na divoko. Mají tam velikánský parkoviště, tak jako nad Oslem kousek severně je ski areál, kam pravděpodobně Oslané, no kam obyvatelé Osla jezdí na lyže a je to tam super, protože se vlastně autem vyjede až úplně nahoru na tu horu a vedou tam lanovky, takže vy jste vlastně u horních stanic těch lanovek. No a tam bylo velikánský parkoviště, na kterým stálo pár obytňáků. Evidentně zase tam jako jezdila místní mládež a nějaký motorkáři a takhle, ale tam to bylo tak veliký, že nám tam nikdo nepřekážel. První večer, co jsme tam přijeli, tak jsme odpojili karavan, pozamykali to a vyrazili jsme zpátky z kopce
do Osla a jeli jsme se tak jako projít po centru, to už byla dávno tma, ale našli jsme garáže, zaparkovali jsme v podzemních garážích, no a prošli jsme se tam tak po takové části přístavu, kde evidentně byly jako pěší zóny a tak, možná nějaký jako trochu komerční centrum. My jsme to Oslo až tak nezkoumali, co všechno tam je. Než jsme našli garáže, nebo respektive než jsem zajel do správných garáží, tak se nám podařilo vjet do nějakého místa, kde jsou jenom kam směli jenom taxíky a v podstatě jsem vjel tam na nějakou pěší zónu. Ještě tam u toho stála policie a tak jako dost divně na nás koukali, nicméně jsem jako s vyděšeným výrazem na tváři jsem se rychle otočil a odjel a naštěstí za náma nevyrazili ani taxikáři, ani policie. Tady to možná bude vidět v těch záběrech, není to teda až do konce, ale v podstatě o 50 metrů dál jsme se ocitli na takový točně pro taxíky, kde už jako procházeli lidi a po levé straně tam byli v dodávce policajti a jako byli dost překvapení, co tam děláme. Takže jsme se otočili, zajeli o uličku dál a tam jsme zajeli do podzemních garáží. Právě jsme v Oslu, jdeme na vlak. Druhý den jsme po práci vyrazili metrem do botanické zahrady. To bylo moc pěkný. Zajímavý je, v Oslu je snad 5 linek metra, ale jako metro to jezdí jenom v centru, v tom širším centru a v okolí Osla, kam to zajíždí, tam to jezdí jako vlaky nad zemí. Čekáme v Oslu na metro. Tady je zajímavý, že metro tady nejezdí pod zemí, ale nad zemí. T-Bahn. Asi budou podávat čaj. Botanická zahrada byla super, normálně zadarmo. Byť to tam vypadalo takový polomrtvý, tak tam normálně byly otevřený pavilony. Dalo se tam chodit, viděli jsme tam spoustu zajímavých věcí. Lucku i holky nejvíc nadchly ty veliký lekníny. Viktorie Královská se to jmenuje, byl tam s tím celý pavilon a napsaná nějaká historie. Všem se líbil pavilon s tropickýma rostlinama, kde byly kaktusy a syna nejvíc zaujaly zase masožravky, těch tam měli několik, dokonce tam měli stejný, jako máme doma, takže každý si tam našel něco, mezi těma pavilonama byly pěkné procházky, dokonce tam byly otevřený záchody, takže paráda. Akorát, jak jsme tam zase byli pozdě, protože přes den jsem zase pracoval, takže jak jsme tam byli pozdě, tak už tam byla zavřená restaurace nebo takový stánek, chtěli jsme si dát zmrzlinu, to neklaplo, takže potom, když jsme vylezli z té zahrady, našli jsme tam takový hřišťátko a stánek, takový fast food, kde dělali hambáče, pizzu, byl tam norský fast food, kde očividně nenorský provozovatel se mnou lámanou angličtinou domluvil, co všechno chci, tak
odnesl jsem si pár hambáčů a s hranolkama a tak a děti byly spokojený. Ještě jsme tam si zablbli na hřišti a vyrazili jsme zase metrem zpátky. Vyjeli jsme ke sjezdovkám, zbalili jsme se a vyrazili jsme z Osla směrem na západ. Nejeli jsme žádným konkrétním směrem, nechtěli jsme jet úplně na Bergen, tomu jsme se chtěli vyhnout. Mířili jsme směr Alesund, ale chtěli jsme jet jakoby jižněji na ten západ a potom se tam někde prokličkovat přes ty kopce, případně přes nějakou ferry. Takže jsme mířili víceméně směrem na Bergen. Tak, teď k tomu plynu. V Norsku celá ta síť se tam jmenuje AGA, ono to snad přešlo pod Linde teďka, ale všude je to tam označený AGA. Nevím, jestli tam mají ještě víc značek bomb, ale všude na každý benzínce je tady ta AGA a berou to tam jako standard. Nicméně oproti tomu, jak je to u nás, tak oni mají na těch bombách dva typy přípojek. Mají jednu, který říkají click nebo click on a to je vlastně takový bajonet a je to myšlený tak, že přímo na protikusu toho bajonetu, který byste měli třeba v karavanu nebo na nějakém spotřebiči, přímo na tom protikusu je regulátor, který snižuje ten tlak, aby se dal používat v tom spotřebiči. Takže to je ten click on. A potom mají industriál a to je vlastně to, jako máme my, že je na té bombě ventil, který se dá otevřít a začne z toho foukat plyn. Tomu říkají industriál a prostě kdekoliv ty bomby mají, tak tam mají oba typy. A nezáleží to, jestli je ta bomba železná nebo ta kompozitová, mají to prostě prostřídaný, protože na něco se používá ten click on a na něco se používá ten industriál. No a nám se samozřejmě stalo, že v tom automatu, kde jsme si kousek za hranicema Norska u toho prodejce brali tu první bombu z automatu, tak jsme si vzali ten industriál. A já jsem si toho všimnul až někdy za pár dnů, když jsem si řekl, ale podívám se, co k té bombě teda budu, jestli ji dokážu připojit. Mám takovou tu sadu, co člověk u nás koupí, že jsou tam redukce na ty evropské bomby. No a tak na to koukám, že tam vlastně není ventil, není tam žádný závit, že je tam jakýsi bajonet. To bylo takový první veliký zklamání, tak jsem z toho byl trošku jako nešťastný. A v Alesundu potom, když jsme byli, tak jsem si tam našel nějaký jako obchod s vybavením pro obytňáky. Zajel jsem tam a tak jsem se ho vyptával, on mi teda vysvětlil ten člověk, že jsou ty dva typy a já jsem z toho strhnul ten modrý plastík, takže mi jako říkal, že mi ji nemůže vzít jak plnou zpátky, ale pak se tam nějak domluvili a řekli, že si ji nechají na testování a že mi za ní vymění tu industriálku. Tak jo, a tu bombu mi vyměnil za tu industriálku s ventilem. Nicméně z té evropské sady z té tam nepasovala žádná ta redukce, takže jsem si musel ještě koupit redukci na tu jejich bombu. Byla teda drahá, stálo asi 500 jejich korun, takže nějakých 1500 na naše. Nicméně s ní už to šlo dobře. Ta jejich redukce je docela vychytaná, vypadá to takhle a má to tady ten závit, který se na tom protáčí, ono se to natlačí do té bomby tím těsněním a výhodu to má v tom, že nepotřebujete žádný nářadí na to, prostě to k té bombě dáte, zašroubujete to tam takhle tím převlečeným závitem a bohatě to stačí. Jo? Já vždycky bojuju s tím, že lezu do té přední kastle na karavanu, ještě ty bomby mají vždycky na sobě ty držáky a tam mám ten vstup malej, takže to je vždycky boj prohodit bomby a s tímhle to šlo úplně geniálně.
ještě jsou na to lepší ty jejich železné bomby, protože ty mají malinký ty držáky nahoře, takže s těma se pracovalo úplně nejlíp. Ty kompozitní mají podobný jako naše, takže tam se trochu hůř sahá, ale zase tímhle to šlo skvěle. Bomby se tam dají koupit na každý benzínce. Ve Finsku se mi podařilo vrátit norskou bombu, ale byla to asi víceméně náhoda, protože na místě, kde jsem chtěl vracet další norskou bombu ve Finsku, tak mi ten člověk jako řekl, že to je norská švédská bomba a že tu tam nevrátím nikde. Tam, kde jsem vracel tu první, tak to bylo na benzínce, byly tam takový 2 zmatený paní a ty to moc neprohlíželi, ty byli rádi, že se mnou nějak domluvili, co tam po nich chci. Takže tu jsem vyměnil, zbavil jsem se té norský, té druhý už jsem se nezbavil. A asi mi ji neměli vzít ani tam. Finská bomba, ta má jiný uzávěr, na ní už pasuje jedna z těch redukcí, nevím jaká, jestli německá nebo to. Pořád je to AGA, na stránkách toho AGA Linde se jako dočtete, že jsou ty bomby stejný, že se dají použít ve všech jako pobaltských státech a ve všech skandinávských státech, ale není to tak, možná kdybych zajel k nějakému jejich oficiálnímu dealerovi, třeba mi to vezme, ale reálně se mi tu druhou norskou nepodařilo vrátit. Přivez jsem si i tu jednu finskou, protože ta ještě nebyla prázdná, takže budu je prodávat. Když by někdo chtěl, napište, nebo na jaře to asi dám do nějakých inzerátů. Co se výměny týče, tak ve Finsku i v Norsku s tím nebyl problém. V tom Norsku je to na každý benzínce, vždycky je tam vidět AGA, takový skříně a používají to tam asi hodně, takže tam nebyl absolutně problém s těma výměnama, případně s dokoupením nebo vrácením.